Ahoj přátelé, kamarádi. Ahoj. Máme tady sobotu a vyrážíme na náš první společný výlet. Minulý týden to byl první výlet, jsem já sám a teďka už jsme kompletní tým, takže jedeme společně. Sice dneska trošku fouká, ale uvidíme nějaký malý výletíček, určitě tady spácháme v okolí Brna. Dneska vyrážíme na takový malý výlet tady v okolí města Brna. Není zima, což je super, a silnice jsou docela suchý oproti minulému týdnu. A je to vlastně náš první společný výlet, takže bereme to zlehka a stanovili jsme si krátký cíl, což by měla být mohyla míru tady u Slavkova, nebo v podstatě vedle Prace, jestli se nepletu. Takže je to tady prostě dneska naplánovaný nějaký 50 km takový sranda okruh. Žádnou motorku jsme zatím nepotkali, ale jsme furt tady v Brně, takže uvidíme. Dal jsem tam do navigace nějakou zážitkovou trasu, tak nás to tady potahá i zážitkově po městě. A podíváme se k mohyle, kam tak jezdíme docela často a je to zase takový fajn místo na zastavení, že člověk někdy zastaví a něco vidí. Takže pomaličku se vymotáváme z Brna, tady jdeme směrem na Šlapanice. A dneska se jede úplně perfektně, bál jsem se toho větru, zatím žádný nefouká, takže jakoby skvělý. A zase obrovská změna jako ve dvou oproti minulému týdnu. A je to zase taková jakoby radost, že jedeme spolu, takže super. Sice je zataženo, ale pršet by nemělo. A že není nám ani zima, ani Ilonce není zima. Jsme dobře oblečení, máme rifle. A podvlíkačky, takže jako super. Takže se tady takhle brouzdáme v okolí Brna a mrkneme na mohylu a potom možná ještě mrkneme, teď nevím přesně, jak se to jmenuje, takovej ten památník toho bojiště, jak byla bitva u Slavkova, takže je to tady v okolí všechny tady ty věci. Takže to tady takhle nějak jakoby projedeme, uděláme si jen takový popolední sobotní projížďku. Takže vymotali jsme se z města, opravili jsme Šlapanice a teď už tady jedeme a někdo nikde, úplně super. Žádný auta, motorky vůbec, ani cyklisti, takže jedeme sami. Takže fajný výlet. No a samozřejmě tradičně po zimě nefunguje dotyk displeje. A zkoušel jsem všechny možné metody, co mě někdo radil, na forech psali. Vypojit baterku, zapojit baterku, což jsem měl baterku odpojenou, jak jsem ho vypojil, zapojil vlastně dvakrát. Oddělal jsem folii na displeji, vrátil, zkoušel dotyk bez folie, s folií, v podstatě nic. Takže samozřejmě jinak jakoby přes tlačítka ovládání displeje samozřejmě funguje, nebo všechno funguje dobře, jediný co nefunguje je dotyk. A pevně věřím tomu, že to zase po nějaké době naskočí. Možná, až bude trošku teplej, tak se to prostě probere. Nebo čím víc budu jezdit, tak se to asi nějak zahřeje, nebo nedokážu teďka říct, čím to je. To je taková trošku neduha, jinak motorka šlape perfektně. A až se trochu oteplí, tak vyměníte řetěz, o kterém už jsem mluvil v předchozím videu. Tak pomaličku se tady blížíme. Prace a mohyla je tady za vrškem. Už mám pocit, že tam v dálce je vidět. Takže taková fajn projížďka. No a tady před náma na po levé straně už jde krásně vidět mohyla míru, takže tady si uděláme zastávku a když se kamera podívá na pravou stranu, tak je vidět tady krásný výhled. Už jsou tady keře, takže přijíždíme k mohyle. Kolik tady máme lidí. Takže zaparkujeme a myslím si, že teďka se ještě za parkovný nebude tady platit. Protože není sezóna. Ale aut je tady docela dost, jako to koukám teda. Tak jsme přijeli tady k mohyle míru. Zaparkovali jsme u takové brutální hromady šutrů. A Ilonce je zima, tak si ani helmu nezdělala. Je ti zima? Ne, jenom fouká. Fouká, má trošku rýmu, takže dnešní výlet je takový s rýmičkou. No a celý se to tady předělává, je to tady prostě nějaký rozkopaný. Tak se to teprve připravuje na sezónu. Takže někteří lidi tady jsou, ale je to nějaké rozestavěné, tak se tady půjdeme podívat.
Vzal jsem s sebou i drona, ale dneska asi dronem lítat nebudeme, protože fakt fouká. A tady cedule je nějaká vyvrácená. Takže blíž se nedá zajet, protože parkoviště tady je, respektujeme značky, tady budují nějaký nový osvětlení. Rekonstrukce se děje. Co tady máme? Přístup ke kapli mimo cestu. Jo, takže se mají nějakou obklikou. A samozřejmě tenhle výlet bereme i jakoby test našich nových bezdrátových mikrofonů a teď máme jedinečnou příležitost otestovat, jak fungují za větru. A Ilonka má samozřejmě mikrofon, akorát nemluví. Mluvím, ale má plný nos. fouká vítr. Takže testujeme mikrofony a uvidíme, jak se s tím poradí v tomhle větru. A tady prostě mohyla je fakt jako... Pak se na tím pracuje i ten pavilon. Je v rekonstrukci. No samozřejmě je před sezónou, takže s tím se dalo počítat. Zákaz vstupu na staveniště. Takže takhle krásně vypadá mohyla. Je to zase fajn, že to spravují, protože už to bylo přece jenom, chtělo nějakou rekonstrukci. Ještě ten nápis by mohli trošku vyladit a bude to paráda. No a samozřejmě máme to kousíček tady z Brna, takže proč se sem nevydat, je to taková zastávka něco, když jsem měl na Macochu, tak prostě jsou to takový malý body. Kdo není z Brna, tak pro něho je to třeba zase úplně něco zajímavějšího, tady v Brňáci to všichni samozřejmě dobře znají, nebo lidi, co bydlí tady v okolí. Slavkovské bojiště a tady ty věci, my nejsme nějací vyznavači nějakých bitev, válek, to my nějak neprožíváme, podíváme se rádi na cokoliv, ale že bychom vyhledávali třeba bunkry nebo to, tak to určitě ne. Ale člověk se podívá, no, na všechno možné. Musíme to obejít dokola. Vidíme, co tam se tam dostaneme k tomu. Ale to je dobře nazdechaná. Rybička. No a mě samozřejmě rostou vlasy. Mám to takový nějaký naježený tady vzadu. Takže uvidím, jestli to nechám ještě delší dobu růst. A pak se nějakým způsobem ostříhám, anebo se ostříhám tradičním způsobem dohola. No, celý je to prostě tady takhle obehraný páskama a nesmí se tam vstupovat, nebo nemělo by, samozřejmě. Respektujeme. Zase, když sem třeba pojedeme v létě, tak už to bude všechno spravený a bude to hezký. Takže dnešní taková projížďka na motorce. A teď jsem myslel, že jde nějaká motorka, nějaká kroska v lese a oni tady mají benzínový agregát. Pohání tady ty vysílače a tady se díváme, že prvně jsme mysleli, že tady bude nějaká lanovka, ale to asi ne a bude tady asi nějaká rozhlednička udělaná s vyhlídkou na krajinu. Protože tady se odehrávala ta bitva, že jo? Nebo bitvy. Úplně nevím přesně, jak to bylo. Bitvy u Slavkova. To byla bitva u Slavkova. Bitva. Omlouvám se všem znalcům tady toho, té historie. My to bereme fakt jako zajímavou stavbu, nebereme to nějak extrémně, tomu nerozumíme, akorát vím, že když se stoupne dovnitř té mohyle do jednoho rohu a do protějším rohu a mluví se do toho rohu, takže jde slyšet protějším rohu. Je to taková unikátní akustika. No nic, tak se pomalu vrátíme a pojedeme se ještě podívat tady na jedno místo. A je ti zima, jak se cítíš? Tak no, když mám helmu a rukavice, tak dobrý. Já mám vlasy, takže nemusím mít helmu. Tak opouštíme mohylu míru a ještě jsme si vybrali jeden cíl, který taky známe. Je to Žuráň. Je to takový památník v polích u asi 2 stromů. Je tam spousta lidí zastavuje a zase samozřejmě super, že se dá zajet až k tomu. Takže tam se taky ještě dneska otočíme, ale jinak je docela chladno, když si člověk dělá helmu.
rozepne si bundu, dělá rukavice, tak je kosa. Teďka, když mám helmu na hlavě, jak už je mě zase fajn. Ještě to není na nějaký mega výletování, ale tady na takový brouzání to jde. Takže zajedeme ještě na Žuráň a pak už pojedeme domů, tak se podíváme, jestli se tam taky něco spravuje nebo nespravuje. Ale je to tady odsaď nějakých 6 kilometrů jenom. Takže tady pomaličku se blížíme k druhému našemu cíli. Takovou spojovací cestou, kde zase nikdo nejezdí a napojíme se tady na hlavní tah. A podíváme se na Žuráň. Prvně jsme si nemohli vzpomenout, jak se to jmenuje. A jsme přemýšleli. A když jsme viděli cedulku, že je to Žuráň, tak říkáme, sakra, to se vlastně jmenuje Žuráň. A před náma už jde vidět, tam ten stromek. To je ono. Tak a tady máme před sebou Žuráň. Další památka tady bitvy u Slavkova. A vždycky tady jsou nějací lidi. Samozřejmě se fotijou. Takže se tady taky podíváme. To je super, že se tady vždycky dá bezprostředně k tomu zajet. To jsou naše takový, proto jsou to oblíbené místa. Tady pán nafukuje člun, nebo co to má? Draka nějakýho. Takže mrkneme se tady. Tak jsme tady zastavili. Ani já si nebudu vzdělávat helmu, protože tady fakt šíleně fouká, nevím, jak to jde slyšet. A prostě testujeme. A tady toho vzduchu jediná výhoda využívá pán a nacvičuje něco s takovým nafukovacím jako padáko drakem. Kdybych se nestyděl, tak bych se ho zeptal, o co jde. A tady přicházíme k památníku. Ty si to ani nevyklopíš ven? Milance je zima. A to je taková pamětní deska. S výhledem na všechny strany. No na to, že vítr měl ustupovat, tak absolutně neustupuje, a naopak jako zesiluje. Takže člověk dělá rukavice a hned je mu větší kosa na ruce, bych dělal helmu, tak mě zmrzne hlava. Ale jako projížďka to dneska bylo dobrý. Takže teďka si to namíříme zase nazpět k domovu. A snad už bude jenom teplej, hezčej, svítí slunce a nebude foukat, takže budeme jezdit na větší výlety. Chtěli jsme původně jet dál dneska jinam, ale vzhledem k tomu, že furt to není ideální a Ilona je trochu nakřáplá, tak jsme udělali jen takový malý výlet. Testovací. Takže jsme si projeli tady 2 místa bitvy u Slavkova a výlet byl fajn, akorát když se člověk jakoby vyslíkl, že si dělal helmu, rukavice a rozepl si bundu, tak byla fakt jako zima. A nejlepší je, jak říká Ilona, když jsme oblečeni na motorce a jedeme, tak jsme opravdu dobře oblečení, ale nesmí se člověk jakoby rozškrknout, rozepnout, ale jinak je to v pohodě. Samozřejmě, co bychom chtěli, je začátek února, ale jako fajn, že se dá jet. Teď jsme viděli, že je jeden skutrista, takže nejsme úplně sami. To byl taky takový výletman. Teďka už jedeme směrem k domovu. Takže zase někdy příště u dalšího videa. Mějte se všichni krásně a ahoj.